Dár, jsem Easy. Konečně si něco řekneme o top 7 anime, který mám naprosto ráda. Bude se jednat tedy o filmy, o celovečeráky, nebudou to žádné seriály, i když některé mám taky ráda. Budou to převážně celovečeráky od studia Ghibli, takže od tvůrců jako je Hayao Miyazaki, Hiroyuki Morita, nebo třeba Mamoru Hosoda. Nebudu vám říkat podle nějakého žebříčku, který jsem někde našla, ale je to podle toho, jak to cítím já, takže mě prosím za to neodsuzujte a určitě budu ráda, když mi dolů do komentářů napíšete další vaše oblíbené anime, abych se na ně popřípadně mohla podívat a doufám, že vám tenhle ten můj žebříček pomůže taky v tom, abyste třeba našli i nové anime, které jste ještě neviděli. Sedmé místo si u mě zasloužilo Království koček. Je to o malé slečni Haru, která zachrání kočičího prince, ale myslím, že dál vám určitě nebudu říkat, o čem to je, jako u žádného anime, který dneska představím, protože bych vám vyspoilerovala celý děj a pak by bylo zbytečný se na to dívat, což je naprostá škoda. Šesté místo si u mě zasloužilo anime, které se jmenuje O dívce, která proskočila časem. Je tam zase slečna v hlavní roli, která se jmenuje Makoto, skáče časem a předělává různé události, něco jako Hermiona v Harry Potterovi, když má obraceč času, jenže Makoto ví o tom, co dělá a taky to má svoje následky. Další anime, které vám dneska představím, je o holčičce, která se jmenuje Sasuke a má mladší ségru Mei a obě dvě i s rodičima se přestěhují z velkoměsta do malé vesnice na venkov. Tohleto anime se jmenuje Můj soused Totoro. Divnosvět o lesním duchovi, který se jmenuje Totoro a ta Sasuke za ním hodně často utíká a on jí ukazuje různé věci a je to strašně super, takže tohle to taky stojí za zhlídnutí. Další anime, aby se neřeklo, že jsou tady jenom samý divnosvěty a takovýhle věci, tak mám tady jednu romantiárnu a to je Šepot srdce. Šepot srdce je o Shizuku a je to strašně taková hezká věc, taková miloučka a určitě je to pro ty, kteří jsou čerstvě zamilovaní, chtějí si prostě užít taky chvilku té romantiky a to anime nám to hezky, jakoby tak hezky jako nastrčí. Třetí místo si u mě zasloužil Zámek v oblacích. Je to o slečně, která se jmenuje Sofie, každý o ní říká, že je to ošklivé káčátko, ale stane se to, že vlastně čarodějnice jí zakleje ve starou stařenu, která potom... To vám taky neřeknu, co tam potom musí udělat, na to se podívejte určitě sami. Jako, co vám mám na to říct, jsou tam kouzla a čáry a je to hrozně super. Druhé místo si u mě zasloužil Kluk ve světě příšer. Jestli tady to anime neznáte, tak je starý přibližně 3-4 roky, teď nevím přesně, ale je to strašně úžasná věc. Je tam vlastně klučina, který zdrhne do světa příšer, jmenuje se Kyuta a postupně se učí všechny možný bojový umění. Tohle mě hrozně bavilo, možná k tomu mám ještě takovou trošku jinou cestu, jak jsem se k němu dostala. To bylo moje úplně první anime, na který jsem šla do kina, protože jsem ho prostě potřebovala vidět. Je to hrozně pěkný anime a hlavně je tam hlavní postavou kluk. Všichni, co koukáte na anime, určitě tušíte, co bude první místo. Máte pravdu? Je to Cesta do fantazie. Hlavní postavou je tady holčička Chihiro, kde vlastně se stěhuje s rodičema taky od všech kamarádů a od všeho možného. Chihiro to nese hrozně špatně. A než se dostanou do toho jejich nového domu, tak zastaví před takovou... No oni tomu říkají, že je to město, který je bez lidí, je to spíš jako nádraží nebo něco takového. No a když se do toho vleze a pokračují dál, tak se tam stane spoustu věcí. Určitě, jestli víte, tak se tam objevuje No Face. No Face je vlastně postava Nicoty, která požírá naprosto všechno, co mu nevyhovuje. Tady to anime je o lázních pro všechny možný božstva, duchy a obsluhují to hlavně lidi, žabáci a tak. No podívejte se sami, protože Cesta do fantazie je opravdu něco neskutečného. Teď vám řeknu ještě nějaký anime, který se sice do mýho žebříčku nedostali, ale možná taky stojí za to je zhlídnout. A to je třeba Ponyo z Útesu nad mořem, nebo Ariety ze světa půjčovníčků, nebo také Princezna Mononoke, kterou jsem popravdě nikdy nedokoukala celou. Nevím, nemůžu se prostě do toho nějakým způsobem dostat. Nevím, asi jsem prostě narušená, protože spousta lidí, kamarádů, přátel a všech možných takhle jakoby divno lidí mi říkalo, že je to jedno z nejhezčích, ale já se do toho bohužel nemůžu dostat. Co bych byla za geeka, kdybych vám neřekla taky o anime, které mě provázelo celé dětství. A to je... Správně! Je to...
Pokémon! Jestli chcete zazpomínat na své dětství, tak se mrkněte na všechny ty filmy, které vyšly. Vždycky mají tak hodinku, hodinku a půl a je to naprosto super, protože je to ucelený příběh a nemusíte jako u seriálu Pokémon čekat na další díl. Jo, taky si pamatujete doby, když jste o víkendu vstávali v 6 hodin ráno, abyste se mohli podívat na díl Pokémon? Já hrozně a vždycky jsem čekala na větu. Jaký je tohleto Pokémon? To je... easy. Mockrát vám děkuju, že jste se dneska dívali. Doufám, že jste přišli také na nějaké nové anime. Jak už jsem říkala, napište mi dolů do komentářů anime, které vás dostalo a které se vám líbí. Možná se taky přiučím něco nového. A budu ráda za každý like, odběr a sdílení. Mockrát děkuju a budu se těšit u dalšího videa.